Takže dobrý podvečer. Ta hlavní otázka, kterou nejčastěji doktor slyší, když rodiče přivedou šílené dítě, je, prosím vás, pane doktore, kde se to v naší rodině vzalo? Po kom to dítě je? Poznámka pod čarou, to musí být z manželovy strany. A nebo v lepším případě, kdo za to může? Kde jsme udělali chybu? A ta odpověď je hrozně těžká, ale stojí za to, abychom se jí na chvilku věnovali. Odpověď na otázku, jestli když dva blondiatý rodiče mají černovlasé dítě, musí být otcem nutně listonož, podal už Gregor Mendel, zakladatel, otec genetiky, opat augustinianského kláštera v Brně v 19. století, když křížil své pověstné hráchy. A ten příklad je hrozně jednoduchý, a myslím, že ho každý pochopí. Když si představíte, že nějaká vlastnost, je gen pro tu vlastnost, jako je třeba barva okvětí těch, těch kvítků na tom hráchu, je buď červená nebo bílá a ten gen má teda tyhle ty dvě varianty a ta červená je takzvaně dominantní, to znamená stačí, když ji koupíte od tatínka nebo od maminky a už máte červené lístky, zatímco ta bílá je takzvaně recesivní ta se neprojeví jedině, že byste ji koupili jak od maminky, tak od tatínka. Tak když je takhle zadaná ta úloha a tak to v přírodě bývá, tak v té další generaci mají všichni červené lístky. Jenomže když tyhle ty dva červený mají potom děti, tak s pravděpodobností jeden kutřem se tam sejdou ty dva recesivní a tu a tam se tam objeví blondáček nebo bílé lístky. Tohle to, tomu se říká genealogický strom, takhle začala genetika a začala studovat vztah mezi různými znaky, třeba i povahou, duševními poruchami a možnou genetickou zátěží tak, že koukala, jak se ta porucha vyskytuje v různých skupinách, například v rodinách. A řeklo se, čím je kdo příbuznější, tím, jestliže to je genetické, by měl mít víc společných genů a tím větší by byla pravděpodobnost, že se tam vyskytne něco, co je těmi geny dáno. Takhle například se zjistilo, že když jste jednovaječným dvojčetem a váš sourozenec má schizofrenii, tak pravděpodobnost, že vy budete mít taky, je necelých 50 Jestliže jste dvouvaječný dvojčata, tak už je to jenom 17%. A tak dále, když jste strýci a synovci, neteře, až v obecné nepříbuzné populaci to je půl až jedno procento. Tenhle ten dramatický nárůst vede každýho okamžitě k závěru. Ano, schizofrenie je geneticky daná choroba, protože když, čím jsme příbuznější, tím je větší riziko, že ji máme. To je ale jenom půlka poselství. Druhá půlka toho poselství je že víc jak polovina těch jednovaječných dvojčat tu schizofrenii nemá a přesto mají 100% stejných genů. Jak je to možné? Kdyby to bylo geneticky dané, tak by to museli mít vždycky, protože mají všechny geny stejné. A oni nemají. Takže obojí je pravda. Problém těchto genealogických studií je trošičku v tom, že je v nich, v nich skryto nebezpečí špatné interpretace. Když se podíváte na 60. léta v Německu a porovnáte nárůst počtu hnízdících čápů se stoupající porodností, tak jako správní vědci z toho můžete učinit závěr, že děti nosí čáp. Takhle postupuje věda. Protože to někteří prokoukli, tak se dali na hodnocení nepopulačního rizika, ale molekulární biologie a pokrok v genetice a v těch laboratorních metodách jim umožnil sledovat prostě genetické riziko a různé rovnou geny, na které se podíváme a koukáme, jestli je schizofrenní pacienti mají nebo nemají. Ten signál, který se takhle dostane, je, tam sice nějaký je, ale je strašně slabý a bylo to hrozný zklamání na to, co to stálo milionů, a na to, co to stálo, úsilí a grantů a já nevím čeho všeho. Dokonce, a tohle je z naší dílny, z našeho ústavu, ta jednovaječná dvojčata, tohle jsou dva mozky jednovaječných dvojčat sourozenců, kteří mají 100 genů stejný, tak i ten hardware mají jiný. Všimněte si, ten vlevo má mnohem větší komory. Komory, to je to černé, a to jsou ty mezery mezi těmi mozkovými giry. A naopak má méně té mozkové hmoty, to je to světlé, než ten vpravo. Ten NAAS, to je N-acetyl-aspartát, to je látka, kterou zjišťovali kolegové magnetickou rezonanční spektroskopii a ta látka přímo odpovídá hustotě neuronů a jejich výkonu. A je sice o málo, ale statisticky významně větší u toho vpravo. A to jedno dvojče mělo schizofrenii a to druhé dvojče nemělo schizofrenii. A geny mají stejné. Tak teď co s tím? Uh, ukazuje se, a upozorně na to Rudolf Uher, to je Čech geniální, který působí v královské koleji v Londýně že geny nepůsobí nemoc tak, jak si to představoval Mendel u těch hráchů, že je gen a ten vyrábí červené lístky, tak tady, že bude gen a ten vyrábí schizofrenii, nebo že bude nějaké prostředí, to zase budou tvrdit psychoanalytici, dětská traumata, nebo infekciologové, že bude že viry nebo podobně, pedagogové, že špatná výchova a tak, vlivy prostředí, že vedou k nějaké chorobě ta skutečnost, a to se teď ukazuje, a proto stojí za to o tom tady mluvit, ta spočívá v tom, že to prostředí ovlivňuje způsob, jakým se ty geny uplatňují, jakým se exprimují, a naopak ty geny ovlivňují citlivost vůči vlivům toho prostředí. Čili všechno je to pravda, ale je to zmotané trošku složitěji, než si původně všichni mysleli. A nejkrásněji to studoval Michael Meany, psychiatr z McGill University v Montrealu, který uvádí, představte si, že máte jeden gen, jeden a ten týž gen, tady je označený jako X, a ten se v dětství v nějakém jedinci dostane do prostředí A. To prostředí A způsobuje, že se ten gen exprimuje, to znamená přepisuje, je aktivní a to vede k tvorbě proteinu a toho je hodně. Zatímco v prostředí B, které působí jinak, se není aktivní, nepřepisuje a výsledek je, že ty dva jedinci jsou úplně jiný a přitom mají stejný gen. Teď jsme u těch jednovaječných dvojčat. Protože to, jak ten gen funguje, to je ovlivněno tím prostředím. Michael Meany to studoval geniálníma pokusama. Pozoroval laboratorní hlodavce, představte si potkany, a jejich mateřské chování. Mateřské chování u je lízání ty, ty e, krysy, křečkové a tak dále. Když vrhnou mláďata, tak je volizují. E, dokonce v angličtině se slangově říká licking and grooming, lízání a opečování, oni jim taky lížou ten kožíšek, a má to zkrátku LG, takže když půjdete na rande, tak to můžete LG, licking and grooming. A on... E, zjistil, když nedělal nic jiného, než pozoroval ty maminky, že některé lížou málo a jiné lížou hodně. A samozřejmě nejvících líže tak akorát. Ale ty, co lížou akorát, ty ho nezajímali. A on se podíval jenom na ty, který lížou hrozně málo a na ty, který lížou hodně. A ty, který lížou málo, zjistil, že mají hrozně moc stresových ty jejich potomci, stresových hormonů, zatímco tyhle jich mají míň. Naopak, gen pro glukokortikoidní receptor, to je ten, co zajišťuje zpětnou vazbu, když jste ve stresu a umí vypínat tu stresovou osu, tak ten je málo exprimovaný, přitom by měl být tady a hodně tady. Zrovna tak schopnost potlačit stresovou osu je daleko lepší u těch hodně lízaných. Ale co víc, míra strachu, je daleko větší u těch málo lízaných, než u těch hodně, a naopak zvídavost, exploratorní aktivita, inteligence, schopnost vyznat se v bludišti, je daleko lepší u těch hodně lízaných. Notabene to se měří takzvaným novelty suppressed feeding, a novelty suppressed feeding je, takový pokus, který využívá toho, že ty hlodavci se bojejí světla a otevřeného prostoru a tak se nechají trochu vyhladovět a jídlo se jim dá do otevřeného prostoru na světlo a měří se stopkama čas, jak dlouho to trvá, než seberou odvahu si pro to jídlo dojít. Když jim dáte diazepam, tak jdou dřív. A... a teď, co je na tom zajímavý? Zajímavý je, že ten vzorec, u těch málo lízaných, to znamená stres, strach, nezájem, horší výkon v brudišti. Nebo u těch hodně lízaných odolnost, odvaha, zvídavost, lepší výkon v brudišti. Je stejný u matek a u jejich potomků, a když se z těch potomků stanou matky, tak u nich a pak u jejich potomků aj. a teď. Dědí se to v genama, že je gen proto hodně volizovat potomky a zároveň být statečný a inteligentní? A nebo ta statečnost, ta inteligence je proto, že byli v mládí takhle volizovaní. A teď přichází ta poenta a ta genialita Michaela Meaneyho, genialita je vždycky v naprosto jednoduchých pokusech a my všichni máme vztek, že něco tak na dní musel vymyslet tenhle ten Kanaďan a ne my. A to je adoptivní studie, kdy on je proházel, že žádná maminka neměla svoje mládě, takže byly mláďata hodně lízaný z hodně lízací matky, hodně lízaný z málo lízací, málo z hodně lízací a málo lízaný z málo lízací. A on se pak podíval na ty vzorce chování, které mají, a zjistil, že je mají podle toho, jak je ta máma lízala, a ne podle toho, jaký si přinesli geny. A to je strašně důležitý jako objev v tom Nature and Nurture. A oni dokonce Prokázali, jak se to děje. To je cesta mazlení přes serotoninový 5HT7 receptor proteinky názuka k nervovému růstovému faktoru, který přitáhne různé enzymy, histolacetyltransferázu, demetylázu. Nebudu vás tím unavovat, který metylujou genetický kód, demetylujou a acetylujou genetický kód. A ten acetylovaný genom líp funguje a líp vyrábí ty receptory pro ty stresové hormony. a předprogramovávat toho člověka proto, aby byl odolný vůči stresu. A ty maminky tím volizováním v těch prvních okamžicích svičují geny těch potomků na celý život. Tam se rozhoduje, co z nich jednou bude a co všechno vydrží. A teď, abychom se vrátili zpět do lidské říše a chýlíme se ke konci, Vemte si takovou depresi, kterou si všichni dovedeme představit, bez naději, nechce se nám žít, nejlépe by bylo skončit se světem. A ta se studuje ve třech takových doménách. Jedna je ta aktivace stresové osy, to už jsme si řekli. Druhá je deplece monoaminů, to je taková psychofarmakologická doména. A třetí je psychologická, to jsou depresivní kognitivní schémata. Ty se všechny vzájemně ovlivňují a vyrábí špatnou náladu biologicky a psychologicky pokud někdo chce slyšet, co to jsou depresogenní kognitivní schémata, tak krásný příklad uvádí Paul Salkowski, jeden ze zakladatelů kognitivně behaviorální terapie. A je to takový příklad, vyjdete ráno z domu, když jedete do práce a šlápnete do psího lejna. Když vás ovládají depresogenní kognitivní schémata, tak si řeknete, no to jsem celý já, to, to se mohlo stát jenom mě a takovej bude celý den a takovej já mám celý život a a že já jsem se vůbec narodil. A to, tak. Když vás ovládají úzkostná kognitivní schémata, tak si řeknete, tak teď se vrátím, abych si to očistil, mezi tím mi ujede autobus, přijedu pozdě do práce, on řekne, že mám problémy s docházkou, když se nevrátím, přijedu tam, tak on zase řekne, že mám problémy s hygienou, stejně už mě chce zase vyhodit, tak no, už to šrotuje a nespíte večer a tak. Když vás ovládají paranoidní kognitivní schémata, Řekne, samozřejmě, to byl zase ten sousedovic čokli, já, na policie, na ně, soudy. A pak ještě čtvrtá možnost, to je ten psychoterapeut, a ten si řekne, no není to dneska krásný den, že jsem si nezapomněl vzít boty. A... Když když podáváte antidepresiva, tak tomuhle tomu mnohohlavému drakovi ty, ty hlavy řežete na ty biologické úrovni. Když léčíte psychoterapii, tady to kognitivně behaviorální, tak mu je uřezáváte jinde, ale každopádně ten celý uh, rozvoj té deprese zmenšujete. A to všechno je na základě nějaké genetické vulnerability, zranitelnosti, kterou prokázal v Science Caspi před pár lety. A e, krásně je to vidět na vztahu neuroticismu, což je rys daný geneticky, a e, rozvoje deprese pod vlivem nějakého stresu. Tady na té vodorovné ose je, jak moc jste stresovaný, to je Skendlerový práce z roku 2000 z American Journal of Psychiatry, kde vidíte, že čím je větší životní zátěž, traumata, rány, osudu, tím je větší pravděpodobnost, riziko, že se u vás rozvine deprese. Jenomže... Zrovna tak to záleží na tom, jak moc jste neurotičtí ve smyslu neuroticismu měřeného testy. A dokonce se zdá, že zejména u žen být hodně neurotický znamená mít stejné nebo vyšší riziko rozvoje deprese, než žena, která je těžce zkoušená a přitom není tak neurotická. Čili je tady, zdá se, co si jako dvojí kvantifikace. Závěr. Ani geny, ani životní události nevysvětlí příčiny hlavních duševních poruch, ale když se to spojí dohromady, zacvakne to jako kostičky z Lega, tak to začne dávat významný signál. To je to poselství, co jsem chtěl říct. Takže genetická vloha plus nějaká infekce, viry matky v těhotenství, toxoplasmoza, plus kouření marihuany v pubertě, plus nějaký faktor, který možná neznáme, rovná se schizofrenie. Totež plus zátěž, rány osudu, úmrtí nejbližších, rovná se deprese. Nebo geny a špatné sociální učení, rovná se úzkost. A nebo genetická vloha a prostředí, třeba na samohonky na bajkale, zvyšuje pravděpodobnost, že se rozvine alkoholismus. Zdá se, že tu platí, že buď jste poměrně odolní a pak musí být velké rány osudu, nebo jste velmi zranitelný a pak se nemusí nic stát, aby došlo k témuž výsledku. Takže ukončeme jakousi parafrází, že vztah mezi gény a chováním je asi takový jako mezi tělesnou výškou a schopností hrát košikovou. Můžete být dlouzí, to vás zvýhodňuje, ale když jste k tomu nemehlo, máte pět dioptrií a neumíte se strefit ani do koše na odpadky, tak vám to moc nepomůže. A naopak můžete být menší, mrštní, přesně střílet, rychle běhat, takže takhle je to s naší genetickou výbavou a s naší schopností něčeho v životě dosáhnout. Děkuju.